Jmenuji se Roman Koláčan, pracuji tady od roku 2001, což je nějakých 23 let. Funkce mé práce znamená palič aglomerátů. Prošel jsem tady různé pracovní pozice a pak po určitých rokách jsem se vypracoval tam, kde jsem teď. Děda mě učil, jako už v 7 letech jsem kosu z posouře a také různé věci, jako takže se nebojím práce. No. Kolem těch spekacích paců je v létě 50 stupňů, takže člověk hodně spotí a hlavně musí doplňovat tekutiny. To je obsluha zařízení, to jsou spekací pasy a my hlídáme, aby ten aglomerát aby nebyl suchý ani mokrý, tak jak to tu vidíte, jak se to zesypuje, nesmí to být suché ani mokré, jak by to bylo moc suché, tak tady musíme přidat vody a tady toto prakticky pak jde na ten pas a tady se to posouvá aglomerát a odebírá se to na vysoké pece, z kterého se dělá surové železo. Jsem hrdý, že jsem z Třince. Je to pro mě domov. Máme tu všechno, hokejisti vyhrávají, že? Takže super, jako, že jsem fakt hrdý. Není to tu jednoduché žít v Třinci, ale máme tady krásné hory, máme tady všechno. Cvičím docela často, 3x, 4x týdně. Objevil jsem tady prvně posilovnu a pak jsem objevil tu skupinu v Třinci Běhám Spartany. Tak jsem se zašel je zeptat a tak to začalo a chodím tam dodnes a baví mě.